Na začátku roku 2020 jsme se ve dvou videích podívali na situaci a následný začátek stavby metra D. Stavba mezi stanicemi Pankrác a Olbrachtova směle pokračuje. Jak to aktuálně vypadá na staveništích? Možná si pamatujete, že na první staveniště jsme koukali od pošty na Pankráci. Druhé nalezneme poblíž zastávky Krvský hřbitov. Co se poměrně změnilo, je rozsah staveniště u budoucí stanice Olbrachtova. Zde je od dubna uzavřena celá část ulice na Strži, kvůli čemuž se několik autobusových linek vyměnilo ulici, po které jezdí na metro Budějovická. Zde vám jen ukážu malou zajímavost, a sice tento hangár, který se nazývá protihluková hala. Ten zakrývá šachtu, ve které se pracuje. Jedná se o protihlukové opatření, jelikož se nacházíme v husté zástavbě a ražení tunelů rozhodně nepatří mezi nejtěžší činnosti. Teď se ale pojďme podívat na méně dopravní věci. Pokud téma také sledujete, možná jste v poslední době zaznamenali vyšší mediální pozornost právě pro metro D. V první řadě byla letos v srpnu nejvyšším správním soudem potvrzena platnost stavebního povolení pro úsek mezi Pankrácem a Olbrachtovou z roku 2021. Toto rozhodnutí na chvíli ulehčilo život představitelům města. Ještě předtím byl vyhlášen tender na druhou část stavby, tedy na úsek mezi stanicemi Olbrachtova a Nové Dvory. V prosinci roku 2022 dopravní podnik zveřejnil, která sdružení se do tendru přihlásila. Konkrétně nejlevnější nabídku podalo sdružení firm POR a Vánci, které v tendru soupeřilo s firmou Štrabak a sdružením firm Subtera a Hochtief. V červenci jsme se mohli dočíst zprávu, že společnost Metrostav DIS podala stížnost k antimonopolnímu úřadu kvůli části zadávací dokumentace, která požadovala zkušenosti z výtahy pro dopravní stavby o hloubce alespoň 28 metrů. A UOHS 7. července rozhodl, že jde o bezdůvodnou překážku hospodářské soutěže a soutěž zrušil. Například česká pobočka organizace Transparency International označila zrušení takto obrovské soutěže kvůli jedné podmínce za minimálně podezřelé. Ať se v tom úplně nezamotáme, tak trochu opustíme chronologii a dopovíme si tuto kauzu. Dopravní podnik podal proti zrušení soutěže rozklad a předseda antimonopolního úřadu, když si trochu pohraju se slovy, zrušil zrušení této soutěže. Tato zpráva se objevila 15. září. Tím se projednání opět vrátilo k antimonopolnímu úřadu, který stížnost posoudí znovu, tentokrát s ohledem na stanovisko jeho předsedy. To je aktuální stav a my čekáme na výsledek nového posouzení. Nutno dodat, že dopravní podnik nemůže uzavřít smlouvu a tím pádem zahájit stavbu, dokud UOHS nezamítne námitku metrostavu. No ale mezi tím se v souvislosti s tímto úsekem metra D otevřela další kauza. Jak jsem již říkal, nejnižší nabídku podalo sdružení vedené firmou POR. Ovšem na základě jednomyslného doporučení hodnotící komise bylo toto sdružení představenstvem dopravního podniku ze soutěže vyloučeno. Tím pádem byl 5. září jako vítěz soutěže vyhlášen druhý v pořadí, a sice sdružení firem Subtera a Hochtief. Obě sdružení měla v průběhu řízení své nabídky upravit a vysvětlit, jelikož obsahovaly nedostatky, chyby a mimořádně nízké nabídkové ceny. Zatímco Subtera výzvě dopravního podniku vyhověla a svou nabídku upravila a doplnila, sdružení POR dle dopravního podniku ignorovalo požadavek na vysvětlení a při úpravě chyb vytvořilo chyby nové. Tyto skutečnosti vedly dopravní podnik k vyloučení sdružení POR. Generální ředitel dopravního podniku sdělil, že bylo členům hodnotící komise dokonce vyhrožováno. Proto dopravní podnik podal 13. září trestní oznámení na neznámého pachatele, který dle DPP posílal členům hodnotící komise výhružné e-maily. Zjednodušeně řečeno, v nich mělo stát, že pokud budou hlasovat pro vyloučení POR, skončí ve vězení a budou splácet vzniklou škodu. Sdružení POR se ale vyloučení ze soutěže nenechalo líbit a podalo proti němu oficiální námitku a dále uvedlo, že je připraveno se obrátit na Úřad pro ochranu hospodářské soutěže, případně na Evropskou investiční banku, u které Praha čerpá úvěr právě na tuto stavbu. Zástupci POR také sdělili, že se jedná o nejpodivnější výběrové řízení, které kdy zažili, a že neznají žádné horší a méně transparentní. Zároveň označují nabídku nyní vítězné Subtery za lživou. Námitky podala také v původním pořadí třetí firma, tedy Štrabak. Stejně jako POR se na několika příkladech snaží prokázat, že klíčoví stavbyvedoucí a manažeři Subtery mají mít smyšlené reference a zkušenosti s ražbou tunelů. Konkrétní příklady naleznete v článcích pod videem. Zmínili jsme i Evropskou investiční banku. Sdružení POR a Vánci u ní opravdu napadlo postup dopravního podniku. A ta, dle zprávy České televize z 2. října, zvažuje zrušení financování. Bez Evropské investiční banky nemá Praha zajištěné financování metra D. Ovšem hned druhý den vydal dopravní podnik tiskovou zprávu, dle které není financování metra D ohroženo.
6. října přišla další informace, a sice, že dopravní podnik zamítl námitky vyloučených firem. Ty se dle mluvčí obrátí na antimonopolní úřad. Tedy shrňme si to. Soutěž na úsek metra D z Olbrachtově na Nové Dvory aktuálně u antimonopolního úřadu napadá Metrostav kvůli údajné diskriminaci v zadávacích podmínkách a sdružení POR Vánci kvůli vyloučení z této soutěže. Pravděpodobně tedy do rozhodnutí této instituce nebude moc dopravní podnik stavět nic a plánované dokončení alespoň části metra D se zase o něco posune. Kauzu budeme dále sledovat a jsme sami zvědaví na výsledek této bitvy obrovských firem o největší zakázku za dlouhou dobu. Veškeré použité zdroje naleznete v popisku videa a já doufám, že jsem vám pomohl aspoň trochu v orientaci ohledně aktuálního stavu stavby nové linky pražského metra.